Čau všichni, já vás vítám u dalšího slibovaného videa, kde si projdeme všechny jídla, které budu dneska jíst v mojí dietě. Celkem jím teď 2800 kalorií, což je na mě docela málo, ale vyhovuje mi to takhle. Nečekal jsem, že budu jíst takhle málo kalorií v dietě, ale sedí mi to, cítím se takhle dobře, takže to takhle používám. Jinak mě dneska čeká přibližně 240 gramů bílkovin, 270 gramů sacharidů, 75 gramů tuku. Nebudeme nic čekat, ale jdeme se pustit do prvního jídla. První jídlo dne mě čeká 3 vajíčka, 150 gramů bílku, 40 gramů avokáda a nějaký špenát. Celý to zamícháme na pánvičku a něco z toho uděláme. A první tip pro vás jsou vajíční bílky, protože pokud potřebujete někam přidat čistě jenom samotné bílkoviny, nechcete tam mít tuky, jako jsou třeba ve žaludku, tak abyste nemuseli oddělovat žaludky od bílku, tak si můžete koupit jenom tekutý samotný čistý bílky a ty můžete někam přidávat. A dobrý je, že když jsou i pasterizovaný, tak by se měly dát používat i syrový, takže pokud třeba děláte někdy nějaký smoothies, a chcete tam doplnit bílkoviny, nechcete tam spát protein, tak když tam naléte trošku těch z těch bílků, tak tam hodíte bílkoviny a nemusíte to ani vařit. Teď to máme hotový, celkem tady máme 396 kalorií, 136 gramů bílkovin, 4 gramy sacharidů a 26 gramů tuku. Druhý jídlo dne bude 250 gramů jogurtu a 45 gramů granoly. Ta granola není složený jakože úplně dokonalá, protože obsahuje i nějaký cukr, ale já si ji dávám 45 gramů a když to zapasuju do toho celkového příjmu, tak mám 270 gramů sacharidů a vždycky chci, aby maximálně tak 20 až 25% byly jednoduchý cukry. Takže něco kolem 70 gramů by mělo být dneska jednoduchých cukrů a přesně tak mi to vychází, i když tam na tu granolu, takže by mělo chodit. Ještě tu mám jeden bez laktózy a já to tak nějak střídám, takže dneska mi to vychází zrovna tak, že to budu muset doplnit ještě tady tím. Ale jsou oba super. A ještě tam dáme 5 gramů proteinu. A ještě trošku skořice. V tomhle jídle máme 16 gramů bílkovin, 39 gramů sacharidů a asi 14 gramů tuku a má to celkem 347 kalorií. A jako musím říct, že pro někoho jako pro mě, kdo jsem byl zvyklý jíst furt jenom vločky s jogurtem, samotný vločky, tak granola je fakt jakože něco božího. A teď si uděláme asi ten nejrychlejší oběd, co vůbec může být. Zabere nám zhruba tak asi 3 minuty a dáme si tuhle reži a k tomu tuňáka tady toho, který je podle mě asi ten nejlepší tuňák v konzervě, který se dá sehnat a je hlavně i docela levný, což je fajn. Dám si to na půl, dám si tuhle reži s rajčatama a tuhle tu jenom samotnou, dám si to na půl, protože tahle už mi došla, takže to doplním tady tohle s tou čistou. Jinak co se týče té síry, že jo, když chvátám nebo občas, jednou za čas, je fajn si ji dát, je hrozně dobrá, protože už je ochucená, ale samozřejmě prostě vždycky je lepší, když si dáte nějakou surovinu samotnou. To znamená, pokud si dáváte rejži, je vždycky lepší, když si dáte samotnou, když si koupíte samotnou a potom si ji dochutíte podle sebe třeba těma rajčatama. Vždycky je lepší si to udělat sám, než si kupovat nějaký hotový produkt, protože v hotovém produktu je vždycky to složení o něco horší, než si to vyrobíte sami doma. Stejně tak je to třeba s tou granolou, kterou jsem tady teď měl ke svačině, tak samozřejmě lepší je vyrobit si doma. Tak to bude vždycky. Ale jednou za čas, když třeba chvátáte, tak tahle starý je super v tom, že je prostě ochucená a že ji jste schopni udělat za 2 minuty v mikrovlnce nebo na pánvi a je to strašně praktický. A když to dáte ještě dohromady s tuňákem, který vůbec nemusíte ohřívat, tak máte prostě hotový oběd během 3 minut. A když už je to skoro hotový, tak tam hodíme toho tuňáka. A prej je lepší nevydávat ho ničím kovovým, když je takhle v konzervě. Že pak se z toho neuvolňují takový škodlivý látky.
To je vždycky prsten. Přidáme ještě olej. A ještě tam hodíme nějakou zeleninu, třeba trošku kukurky. A ještě jsem vám chtěl ukázat, tohle to je omáčka, na prostě rajčatová omáčka, kterou si můžete dát na zeleninu nebo na kuře, právě na maso. Akorát tahle ta zrovna je sweet and sauce, ale chutná jako marmeláda jahodová. Takže jakože nic extra, ale má to na 100 ml asi 16 kalorií, což je super. No a ještě vám ukážu jednu věc, ta je skvělá, to je tenhle ten zero dressing, který chutná úplně přesně jako dressing z mekáče, dokonalý a taky nemá skoro žádný kalorie, respektive na 100 gramů má asi 10 kalorií, což je skvělý, je to hrozně dobrý, strašně dobrý na saláty, určitě to vyzkoušejte, může vám to dobře zpříjemnit diet, je to strašně dobrý. A ještě mám tuhle boží věc, tu už jsem vám možná někdy v nějakém videu ukazoval. Ta už má trošku víc kalorií, je to kečup ze stevii, ale má o 50% méně cukru než normální klasický kečup a je strašně dobrý, taky ho strašně moc rád používám, zvlášť do diety, ale celkově prostě už skoro půl. A máme tady v tomhle tom obědu 600 gramů, teda 600 kalorií, potom tady máme 39 gramů bílkovin, 77 gramů sacharidů a asi 14 gramů tuku. Zrovna jsem přišel z fitka, takže první, co si dám, je protein, 30 gramů proteinu. Tenhle stan je skvělý, má skvělý složení, akorát jsem si nevšiml jedné věci, když jsem si ho teď kupoval. On má sice jahodovou příchuť, ale je kompletně bez sladidel a bez všech barviv a bez všeho dalšího, takže je strašně brutálně hořký a hrozně hnusný. Ale nedá se nic dělat, prostě jsem si toho nevšiml, když jsem si ho kupoval, takže mám teď tenhle stan. Fakt je to hrozně hustý. Nebo respektive nemá to skoro žádnou chuť a je to trošku nahořký. Prostě jak kdyby tomu, prostě tomu chybí sladký. Takže to máme dalších asi 121 kalorií a 23 nebo 24 gramů bílkovin, 3 gramy sacharidů a asi 2 gramy tuku. Tak, máme tady další jídlo a úplně v jednoduchosti je to 100 gramů tady toho kokosového mlíka nebo prostě nápoje. Je to trošku lepší než voda, to proto si to dávám. Potom tam mám 50 gramů těch tekutých bílků a 20 gramů pohákových vloček. To budu chvíli míchat, počkám, až z toho bude kašovitá hmota a v tu chvíli tam přidám 15 gramů proteinu. A ještě mám tady takhle 150 gramů ananasů. S tím, že teď to jídlo je vlastně moje odpolední svačina, je to vlastně jídlo po tréninku, po proteinu a to je doba, kdy mám největší krizi, kdy mám vždycky největší hlad a nemůžu to vůbec vydržet. Dřív jsem to mýval jinak, dřív jsem nemohl vydržet v noci. Při posledním jídle musel jsem to jít zaspat, měl jsem strašný hlad, chtěl jsem vybrat všechno, co je v ledničce. A teď se mi to přesunulo na odpoledne, takže teď během odpoledne vždycky, když mám odpolední stačení, tak jsem nejvíc hladovej a pak zase, až když mám večeři a druhou večeři, tak už se zase naopak cítím docela plnej a vůbec nemám potřebu, abych něco jiného musel smyslet. Ale teď bych sežal úplně všechno, co tady v tomhle domě najdu. Tak, s proteinem je ta kaše moc dobrá a podíváme se na to, kolik tam máme kalorií. Takže tato svačina měla 257 kalorií, z toho 20 gramů bílkovin, 38 gramů sacharidů a zhruba 3 gramy tuku. Tuhle tu svačinu, to je asi jídlo, který úplně nejvíc často měním. Třeba včera jsem měl tuhle proteinovou tyčku, už došla, která je z těch tyček, co se dají koupit, asi jedna možná z nejlepších, si myslím, složením. Je i dobrá, akorát samozřejmě jasně, prostě, když si vyrobíš tyčku doma, je to mnohem lepší, protože stejně tam jsou nacpané věci, které já bych si do svý tyčky, kdybych si ji vyráběl sám, prostě nedal. Ale když někdy chvátáš, tak je to dobrá volba. Nic, jdu se do toho pustit. Tak, a teď vám ukážu můj nejoblíbenější recept z posledních týdnů. Je to předposlední dne, respektive večeře. A dáme si 200 gramů kuře krutých prsou, k tomu 50 gramů mozzarelli, rejže,
špenát, cibule, česnek a ještě hummus. A ještě máslo dí asi 5 gramů. Dáme si trošku osmažit tu cibulku a zatím si připravíme 200 gramů pěknutých prsů. Tak, maso zmícháme s česnekem a nejdůležitější u toho receptu je kořen. Dáme tohle. A to je strašně dobrý. Strašně dobře to s ním chutná. Už tam nedávám pak ani sůl, nic, prostě tam dávám tohle kořeny. A zamíchám to potom, nechám to takový dobej. Počkám, až bude hotovat trošku ta cibulka a potom to všechno hodím. A přidejme si špenát ještě. Ten musíme umýt trošku nebo nemusíme, ale hlavně ho musíme natrhat na menší kousky. Pak ho odškodneme k tomu. A když vidím, že už to maso trošku je, tak to tam asi bude špenát. A ono ze začátku ho bude hrozný kopec. Ale všechno se to splaskne během chvilky. A když už to skoro je, tak tam ještě nastrouhám dva česneky. Už jenom počkám, až z toho zmizí ta voda a bude to hotový. A když to takhle máme hotový, tak tu nejlepší chuť tomu dodáš tím, když na to takhle nastrouháš tu mozzarellu. To je pak už top. Tak, ještě si tomu dám tyhle dva kouzelníky a bezkalorický. A tahle večeře měla 668 kalorií. A budu 67 gramů bílkovin, 68 gramů sacharidů a asi 12 gramů tuku. A mám tady poslední jídlo dne. Mám tady 250 gramů řeckých jogurtů bez tuku, k tomu 50 gramů jahod a asi 10 gramů proteinu. S tím, že někoho by možná šokovalo, že mám ovoce jako poslední jídlo dne, ale jahody mají strašně málo kalorií, asi 30 kalorií. Tyhle s tím ražením mají asi 30 kalorií na 100 gramů, to znamená, že já tady mám asi 15 kalorií a asi 2 gramy cukru, což je naprostý nic. Nehledě na to, že cukry ani před spaním prostě už ničemu nevadí, což už dávno víme. No každopádně, tohle to poslední jídlo má hromady asi 200 kalorií, asi 30 gramů bílkovin, skoro žádný sacharidy a skoro žádný tuky. Nevím to přesně, protože já si vždycky v kalorických tabulkách do druhé večeře ještě zapisuju všechny takové ty drobnosti, co s ním během dne, který třeba nepočítám do těch jednotlivých jídel, jakože třeba si dám 100 gramů kečupu ze stevii, nebo jakože vypiju ráno jablečný nebo večer jablečný ocet, že si dám nějakou gramáž kreatinu, tak do toho všechno nezohledňuju. Jinak teda to všechno do toho zapisu do té druhé večeře, takže proto nevím přesně, kolik má kalorií jen tady to samotný. Jinak takhle to vypadalo, takhle vypadal celý můj den, můžete vidět, kolik jsem snědl kalorií. Je tam 2740, to je proto, že 60 kalorií ještě mám ze suplementů, který v těch kalorických tabulkách nejsou zahrnutý, jinak tady mám množství bílkovin, množství sacharidů, množství tuků. Mám tady trošku méně vlákniny, jenom 17 gramů, ale to je proto, že ty tabulky neměří tu vlákninu úplně dobře, protože třeba v rejži tam mám napsanou nulu, tady v kalorických tabulkách, což opravdu není pravda. Takže příjem vlákniny je v mém případě obvykle vyšší. Jinak viděli jste, jak vypadá můj dietní jídelníček. Mám to po každý den skoro úplně jiný, protože jak jsem v dietě, mám prostě méně jídla, tak se na to jídlo chci těšit, chci, aby mě bavilo, takže chci, aby bylo po každý trošku jiný. Takže to, co jsem je dneska, neznamená, že to bude něco, co budu jíst zítra, protože třeba poslední dobu mám problémy s řeckým jogurtem, když si ho takhle večer dám, tak mám pocit, že ho úplně dobře netrávím, takže kolikrát si to třeba spočítám všechno tak, abych si třeba večer jako poslední jídlo dal omeletu, kterou mám strašně rád ze zeleninu, na to se taky vždycky těším. Prostě dělám si to na každý den.
nějaký jiný, tak aby mě to co nejvíc bavilo, což doporučuji i všem lidem, kteří jsou v dietě. Když jste v dietě, neznamená to, že, ten, že musíte jíst nula sacharidů, že musíte mít rejži suchou s masem bez koření. Prostě dieta se dá dělat i příjemným způsobem a já myslím, že tady mám důkaz, že jste dneska viděli důkaz. No a kdybyste potřebovali poradit vy s jídelníčkem, jíst zajímavý jídla, bavit se dietou, tak mi napište na e-mail, který je dole v popisku tady pod tímhle tím videem. Já jsem online trenér, takže vám s tím moc rád pomůžu. A budu se na vás těšit u dalšího videa. Určitě mi napište do komentářů, jestli se vám líbily ty jídla, které jsem jedl, jestli vám tohle video líbilo, nebo jestli byste chtěli zase nějaký další video. A já se na vás budu těšit zase příště. Už mám strašný hlad, budu se do toho pustit a těším se, až půjdu do postele. Takže se mějte hezky, ať se daří a zase někdy příště, čau.